Krále jak je tu se urobené? Ty jsi 28. Já jsem 26. No tak jo, New Yorku a Libni a Pouken Zemi. Ty jsi v Libni, ne? Já jsem tady. Já jsem v Davici. Ukaž se popírek. 29, už dosále. Vy tady 28 a máme 29 až tam. A tady 28. No, 29 a Vítku je tadyhle. A to jsi měl rovnou tady únos. A Poukan Davici začíná být tvůrčí zájem. No jo, rekonstrukce. To se hezky otočit. No vidíš. To a buď to bude sedmička nebo osmička. Nejdřív dáme sedmičku. Zkusíme. To byla jednická páska? Jo, to jsou dvě v sobě. Jo, to je jenom jedno, jo, jsou to čtyři. A víš, čtyři. Vlastně, ono to jak se nebylo jak obmotat, takže jsme museli vydat dohromady. No. Tak ten drát si to zkovák používá to znovu, jo? No, zkusím to použít. To je pevný hnus, ale zkusím to použít. Jo, jako dovol na to, jo, ale jako bys to jako nerozponoval. Tak. Hele, my se domluvíme, hele, pracovně. Konečně, ten drát můžu rozpítat. To bylo tak důkladně daný, tyjo. Co jsi dělal ty? No, já to vím. Ty bylo 15, jsi ještě tam seděl jako opičák. Na ty konzoly, to bylo úžasný. To bylo posraný trachy. Teď už ty, já jsem ho dozvěděl k šiltovku. Seděl si na to, já jsem byl hotový. To říkal, že to dítě mi to spadne a zapije mi si. A to jsme tam byl z žebříku, jo, tak jak to? No, ty nevím, ty jsi prostě z ničeho nic, prostě jsi šel na omítku, římsu, pic. Pokud by na ten žebřík tady už dělám, byl, že na sebe moc záleko, no. No byl jsi na okně a tam jsem tím měl jak popičáka na tom. No, bylo pevný. To bylo, ale hnusný. Železo to. Ale David, je to tak sukovatý, že by to vydrželo. To už je jedno. To šla jenom ta kůra. A svoj teď bude na železe. A mám na tebe trestátko. Já mám na tebe šroubovák. To je horší zbraň. Teď. Šedíři. Zdore světla. A je steč. Ty by si něco po mně chtěli. Dělízko, po mně. Když tam budeš dávat ten klínek, to jí budeš i zvedat, tu lampu trošku nahoru. Chci zvedat lampu na jako kousek. Může to takhle zvednout trošku. Chirurg, tyjo. Víc utáhnout ještě bude, nebo už ne? Kde ještě? David se nezdá, viď? Nikdo mě nebude to zavít. Fakan jeden malý. Pod vám něco ve střed? Tak ještě ne. Tovaríš. Klíč. Dobrý den. Ty vole, jak přijde. Zkuste ještě nalávat. Ještě. Tam. Už jsem selek, že jsem to strhnul. No takový divný zvuk, když to udělalo. On se takhle uvolnilo nějak. Je to stržený? No se to narovnalo. Co se to narovnalo? Se to propnulo někde, že jo? To možný. A pojíždí ten závěr, když na to koukáš? Jo. Když to bylo stržený, tak už si neuděláš nic. Vyhazuje si to z druhé strany, nevěde. Jo? Jo. Počkej, já tady trošku to dohodím. Ono to vyskakuje zpátky, že jo? Vytahuješ to z těch zubů zezadu. Už vím, aha. Tady? Tam to vyskakuje. Jo. Tak tady to trošku doladím, hele. Náhodou. To tušíte. Jo, skočil jsi z těch zubů zezadu.
Ještě jednou. Když máš dvě SK pásky, ne? Tím pádem to vytáhneš ty druhý. Na drobek. Lehká. Já už popotřebovat. Když jsi nic nedělal? Ne, už něco zažil, tak už to strašilo dříve, no. To není můj vůbec. Už strašilo a jsou to velice kvalitní lampy ještě, to jsou lampy z tady toho století, poslední sodíkový lampy. Máš pi- a je lepší nadzvednutá, Davide. Že jo? Hm. Ale prostě ono to bohužel žere, ale ten sodík má tu svoje kouzelnou barvu. Davidko, kdyby se barva sodíku líbila, tak je, ale moje peněženka na to brečí. Co dožím? Neklepne ti to? Neklepne. Jsi si jistý? Jsem si jistý. No vidíš, a je to hezčí, ne? Jak to svítí sem takhle. Hmm? Je to lepší? Jo, svítí to už i na ty vrata. No vidíš. Zlatá malága holka jedna, ušatá. No ještě se do toho, potom se ještě udělá to, že se tam dá ta velká letka, budeš mít z toho ještě větší svit. Hmm. Budeš tady to mít fakt čanodový. Hezky vzučí ta dluvivka ještě s tou letkou. Kdyby si náhodou chtěl jeden den si udělat zaspomínat, tak si tam na jeden den naši letu, že jo? No já se tam všichni vyšplhám. Tak já ti tam na jeden den na oslavu třeba nového roku. Na chvilku dám sodík, který máš nahoře, a pak zase vyndám. Hmm. Aby jsme si zaspomínali. Vím, že třeba kuchyň žere víc než tohleto. Hele, ten drát bys tam při... šlo by tam to, ten... to šňůro tomu přidrátovat, ale ne? Jo. Na smyčku, jestli to není. Ještě mi něco tady zbylo. Tady je ještě drát. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Našel jsi nandat? Tam ještě půjde. Neboj se. Já se nebojím. Já se chyču od hoře. No. To jsou taky malagy, ne, tam nahoře? Jo, to jsou malagy. To je to samý, ne? Na, to jsou na 150 W, tady to je na 70. Hmm. No, to jsou tady lepší. Takže by se sehnala, aby to mělo takovýto světlo jako plyn. Víš, já jsem ten Pražák, jestli byla ta plynová lampa, víš? To plynový světlo. To je problém, víš, taky sehnat. Ale nejradši sežen, já sežen tu stejtu teplou, to bude hezčí. Už rozhod. Už teď nikdo nebude. Štvát barvama, tyjo, ale počkej, já... Počkej, až se zežiču. Ale já mám svoje obrané nářadíčko. Zapomněl jsi, že tam mám vuml, vulkanický určitý matismus, ale mě jsem to pošarmovali s vumlem. A je hezký ten. Drží to, pust to. Ne, jezdí to moc. Ne, pust to. Pojď po rybu. Ne, tady je pojď, tady největší cíl, že jo? No. Drží to. Já jsem se podíval na to dílo, co jsem tohle stvořil. Davide. No, to je lepší, co? To je pravý, správný, jo. No, co svítí dál trošku. Svítí dojde do té zahrady. No vidíš, až to bude ta velká letka, to bude svítit ještě víc. No. Víš co, já mít to sebou ten železný ohyb, tak to bude svítit přímo až na ulici. To já nepotřebuju, to tam já to... Na ulici ne, tam já to neplatím. Ale zase, víš co, já ho můžu takhle snížit ještě trošku víc, toho sklepnout, ten železný ohyb, ten, na něm původně byla tahle ta malaga. No. Tady by byl takhle sloupek, a tam bych jsem takhle k tomu připevnil k tady tomu sloupku a byl to ohyb k tomu nějaký takový, měl bys to tak na ulici. Takže potom bych naštapík ten nelšel zase. Davidko, já nepotřebuji cítit na ulici, protože tam za to nejsem placený. No. Ale podle mě tohle to stačí, to je. Obec platí osvětlení, já platím své osvětlení, že tady obec nemá lampu, neznamená, protože já budu platit celou ulici. Když tam dají svoji lampu. No vidíš, je velká. Když to platím já, tak budu cítit jenom tady. Až byla to budávat dotace, tak budu cítit klidně až na druhou stranu Kuňovice. Ale velká letka do toho půjde, bude hezčí, zaprvéš to a za druhé budeš mít větší rozpustu světla. Hmm. Bude to svítit vlastně podobně jako i dvojka. Silou. Tam tom jdu zpátky. Teď jenom esteticky na tu kostru, víš, vždycky tady. No. A to je parádní, ale tohle to mám. Uvedu se mi to. Ale drží mě to most. No a kdy pas ho odvezeš, ten tvůj slavný most? Tamhle mi to stojí u baráku a nevím, co s tím.
Skutě dem. Mě už mrznou nohy. A ty je vyhazuješ ty letky? No ta už je dávno v koši. Je, ty si volí. No počkej, a či čemu? Já je umím opravovat. To se dá opravit letka? Jo. Tam máš, víš jak vypadá velice letka? Žárovka? Nevím, já jsem to... Odklopíš to sklíčko z ní. No. A tam máš takových, nevím, docela 10 takových diod, který to svítí v tom. No. Nebo 8 tak nějak. No a ta, co je, co má na své černou tečku, tak ta odešla a ta byla celý obvod propojený. Tím pádem, když ji vlastně dáš pryč, no, vytrhneš, ušípneš, no, a napájíš tam cín, tak no, to zase funguje, protože propojíš obvod. Davidku, já jsem tuto nejsem honěný, hele, fungovala tam dva roky, ale já jsem si opravil už dvě letkové žárovky u Věroma, propojil jsem znovu obvody a fungují furt. Ještě nehoříte, jo? To se takhle dělá normálně, to se opravuje takhle furt. Takže, když jsem tady měl někde po ruce, což už asi už nebude, nebo někde v koši, tam se hrabat moc nechci, tak to bych ti opravil. To je to dřevo? No a ještě máš jedno ve dřevníku. Au. Fakt to vypadá hezčí, když tam malo takhle. Jdeš na dříví, jo? Já potřebuji svít. Jsem světluška, svítím. Jsem světluška, pane doktore. Neblbni, světluška, svít. Co to je? A kotíček, tak to vezmu stejně. A vydržel to dlouho, dřevo, to píše od září, David. Super. Takže, taško jedna. Tyjo, já ti otevřu. Ha. Já to opřem pro jistotu, viď? A jedem. Hlavně bacha, jo, to všechny šikovnej byl. Strkal ruku do mixeru. Vždycky se to radši jako opři, no, a ten nemusíš držet to dřevo. Jo, aby se na mě prstíky. Jsi málo dneska žral. Asi dost. Co pak bude dál na programu večera? Dostaneš ryžák a banjo. Ježiši, už vím. Včera se ti to líbilo, dostaneš ryžák a banjo. A myslím si, že skoro by mohla vypadla. Nechceš někdy akci X? Možná dneska večer nebo zítra spíš. Možná dneska večer můžem, protože zítra je Silvestr, zítra nebude čas. No zítra budeme slavit, takže možná si zahrajeme na chvíli. Ale dneska můžeme taky na chvíli. Ale, jsi unavený. Nevím, uvidím jak bude, ale asi bych teda, možná dneska nebo zítra. Tak. Já to vím. Tak, to je dobře, tak, že to víš, že jsi tady doma. Pane bože. Bože můj! Ty jsi tady doma. Hlavně, že to víš, jak to tady funguje. Ale nepřítel lidu. Vy jste mi tady rozšlápli, to je sáckou starou, tyjo. Tak si máš vzít, tady se válí kameny prok, tady se vždycky všechno válí, tak si to odvezu, ne? Tady ležela prostě ta rozšlápla všem možný, vidíš, jak tak mi to musíš říct, ale že to máš schovaný. Tady jsem to měl schovaný, jako jsem na dřevo, tady to šobou schovaný. No, tak se stalo, no, tak to musíš David říct. Ale ještě, jako, že tady ta věc přežila, nebyla rozšlápnuta na zemi, tady ten kryt, co potřebuji do dílny. Víš, já potřebuji kryt na jeden jistíč, no, dílny, jsem ho tady našel hozený. Tady je toho, prosím tě. Víš, takže já potřebuji prostě do dílny jistíč, než se tam ukopnu smrtit. Dobrý, hele Davidko, jak já jdu domů, přijď, dneska si dáš rejžák, a vytřeš to benžem. Jo? A já jdu radši pryč, začíná to tady lítat. Psychomaticky, ne. Tak já se radši klidím, než se nám mladý zase rozdráždí. A Davidku, můžu udělat jednu věc? Já bych jenom takhle na chvilku přivřel ty dveře, kdybych je to náhodou vylítal, to dřevo. Takhle tady mám autě, víš? No, to nebyla zima v autě. Ale potom neměl klimatizaci permanentní. Já tu zdejší jsem. Tak já ti to jdu připravit domů, ať máš taky radost. Já. Klika svakla dveře, letí, on odchází do dveří. Ne, je hrozně hodný, milej, to vidíš ty, jo. To je, prostě to radost, no. Ale máš radost, má ty věci, mají smysl, jo. Tak, on má totiž dneska svátek a já ještě musím připravit mu něco k svátku. No, k svátku připravit mu věci, aby měl taky radost ze života. Mě Peggy, co děláš? Peggoušku. Tak já ti Peggoušku pustím domů, je Pegginka.
A Štěpánku, ať Štěpínku. Tak, ty Štěpánko. Šupky, tak. Vidíme to prostě z těch, jak se jmenuje. Spar? No, to je ono, teď víc plástů. A jde ti to? Ty už to někdy dělal, viď? Davide, tuto byl nejoblíbenější nástroj na vojně. Ano, to já vím. To znal z filmu. Jo, to se dělalo. Teda na vojně fungovalo, co je čistý, to je mokrý, no. Tady se to musí udělat pořádně, no. Kombaj mi dáš, jo, Benjo? Ale jdeš teda poctivě, Davide. Nechceš mi elegantně říct, abych šel do prdele, že ti tady překážím. Asi jo. No. Tak já jako elegantně bych do ty prdele, tak si dostaneš do háje do košíka, abych jako rád vyšel tady moce. Tak, tak. Ti nebudu dopěžovat, se tě bojím, budu radši od tebe pryč. Blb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 l
Takže dámy a pánové, jdeme tam dát další deci. A jedeš, jo? Je, zde, je krásný z Čeku, jak kluka to baví, jo? Ať si umytá! Zveš... Jsme to požehnali a pokračujeme v práci. Máme korvo chůz. Počkej, takhle to dávám dozadu. Počkej. Anzwei drei. Dávajte se asi čaj. Mě však chutná, mě však ne. An du tva. Jazyk jako ková škola. Řeci, budu teď králem jazyků. Když ještě měl ty ruce do toho dát, že jo? No tak nemůžu říct ještě. Takhle? Jo. Ruce doprava, hlava doleva, no. A teď, a teď. Teci špeci. A dvě. Jako tebe to fakt baví? Jako opravdu? No jasně, že jo, protože si z toho dělám tady celou rusa. Hromadná linka vytírání. Já ti přeju, Davide, všechno nejlepší, týmu svátku, hodně štěstí, zdraví a úspěchů ve škole. Trenky už si dostal, ty si už si tu ještě ukázal za trouku. Takže už ti zbyla krátka čokoláda. Tak. Chceš to? Děkuji. Zabavuje se s tátem. To se zabavuje, jo. Jo, zabavuje. No jo. Tak. Hele, Davidko, taky všechno je příjemně zdravíčka, a hlavně ta škola. To vidíš. Hele, a ty máš... Moc děkuju. Ty máš rád, veď? To vidíš. Ty jsou... To je máme. Ale tu, kokainom, ty jo. Dobrotý. No já jsem ti koupil ty mentolový, že jo, když už jsi jako ty mentolový jako dal ochutnat. Místo pomerančovej, tak jsem ti je tak koupil. Já jsem nesmohl mohl zhoupit, Davide. Co ti vádí? Tak. Oslavní ochutnávka. Ano. Na přicavky. Ne, ti to večel. Pane školíčko, to je síla, ať dáme to, co? Jo. No, to je můj, to bez salátku. No a to je tvůj bez salátku. A mína půjde pryč, bez salátu, ale ano. Ještě tak máš bez salátu. No. Korne. Co to přehnal? Co přehnal? Zase jel s mentolovej a zpomeračuje dát si to do huby. Pálí to. Pohře? Co? Pohře chceš ten...
chrbiček? Dáme si to přihře. Přihře. Neboj se, já ti neopatlám, bražák. Nemáš ty vozí nic. Ruka mě tady svírá láskou. Svíráš ty mě spíš? No jo. No jo. No jo. Ale tohle není vyzvaba. Pojď máš rozhodnout. Proti ním prostě už nemáme šanc. Proto jsem ti ráno nepřál ta zaděř večer. To nemluví a to se vyplatí! Jak je ochotná to hnízdo. Tak to ty jsi dělal světlý. Jo. Dělá čárka. To je podhozené. No tak si to otečte, ne? A to je dobrý. To je dobrý. Hm. A pochne. To se jen vyjo. Aha. Tady je. Dobrý. Chutná, jo? Jo. Jo, to je to světlý, že jsi vyhrál. Jo. A ty máš ty koule, ne? Kokotový koule. To jsou kokotový koule. Kokotový koule. Já jsem si to uvědomil, co to dá za spojitost. Takhle to chci, úplně to znamená, že to chci. Čárka úplně tak je přesně to, co... Se nepředvádí, co tak. Big applause, Peter. Tak. A pak, že chlebičky nejíš. Tak, a při tvé scrolli zločinu přes těch jsem se přičinu chlebičky jí. Říkal, že to nejíš. Jenže, s tou jinou pomazánkou, že tahle ta pomazánka má nějaké kouzlo. Takže já jsem na vítězáku, Davide, 20, a ty jsi kde? Tak sleduj. Ty jsi 28, já jsem 26. No tak jo, New Yorku a Libni obloukem se vyjdi. Cože jsi? Ty jsi v Libni, ne? Jaký máš číslo? Já jsem tady, já jsem v Davidcích. Ukaž ten papírek. 29, už to se lek. Je tady 28 a moje 29 až tam. A tady 28. No, 29 a Vítku je tadyhle. A to bych si měl rovnou tady u nosu. No jo, ale já jsem říkal na začátku hry New Yorku a Libni obloukem se vyjde, když jde do Libně. Prosím tě, co chudák Šárka vyfasovala. Podívej se jí tam. Už se bojím. No to já taky, Davide. 112. Cože? 112. To je zase kde? Hasiči nějaký. 112. Jo, víš, já jsem starší. Tady je 113, jenže to asi bude někde jinde. Ty máš 14, ne? Ale nevím, ale nevím, jak to strašíš. 106, 110, 112. Co to věděl? Ty jo, tak to máš dobrý, Šárko. Tak to máš dobrý. Tak čau! Přátelé, já vás zdravím. Tak čau! Přátelé, já vás zdravím. Tak to je dobrý, tuta, ty vole. Počkej, já jsem se ještě nešrajbnul, kam lezu. Šo mi se lezu? Kolik jsem to, 29? 29. Ty to máš napsat, ne? Ježišmarja, jsem debil, ne? Já prchám před policií, vzít jako já teď to tady budu řešit, jo? Kde jsem? Jo, prchám a ty mi tady zdržuješ. No tady taky prchá, no. Se tady musím ještě nastěhovat, tady mám strašné nedostatky. Mafiánské boty nastěhované. Takže já bych ničím měl nejet zvej, Davide. A čím pojedu? To tady vlastně straší i tramvaj. Tak si chtěl tramvaj. No jo, to koukám, no, kam pojedu. Aha. Takže jo. Metrem, jo? Teďko jel. Jo, metrem ze 118. Buď 118 nebo 162. Na Vítku. Počkej, přemýšlím na těho toho. Do jednoho taxíku. Ano. Jeden taxík vede přímo doprava na 118. Už tady vyjeli přes dva taxíky na 162. A teď jel metrem někam do Říti. Buď zpátky na 117, aby byl mazaný. Jasně! Šárko! Tak si jo mi dáváš. Šárko, ty jsi tam tak hrnula na to náměstí republiky.
Ty jsi zase chtěla do Kotvy, viď? No jo. Co potom mě vyvíjí prodej hezkýho? Hele, mě se zjíš, že mám neplační prostor, tak to je fajn. Aha, já měla souhnout. No nic, no. Jel jsem z tý náměstí republiky na 101, na 119. Z toho metra? Jo. To se dá otušit. No, tady zmizí. Ohrožení už je můj chlebíček. A ještě tady jeden. Dva má David. Ale ještě tady jeden, tvůj. Jo, aha. A nepropustí se to do toho do té desky. Nemělo by, já dokouřím, jdu si na to. Ale teda je to hezký pohled na těch zlatých chlebíček. Loď! Ne, kluďka! Si zapluje, no. Pájo! To se běžně dá, volno k jídlu. Takže příští tak se tam postaví nějaká zlatý chlebíčka. To je Anton. U Lipertů. Kde to bylo u Lipertů? Lipertojc? No, kde pak jsou? Tady? No. No vidíš, tak proč klipu druhým klipem na chlebíček. O, jak jsi blízko pravdy. Jak jsi se do prde dostala tam? Jak jsi se dostala tam? To je v perhéli. Můžu říct, jak jsi dostala tu 78 pitomou? Já nevím, kdy se dostala. Jak jsi, proč tam lezeš, tam jsem já. A já jsem tě slyšel, 7 a potom 8. A furt jsem přemýšlel, jestli nemám jít tam nebo tam. A jsem říkal, takže jsem prohrál. Ale věděl jsem, že tam jsi stejně. Jel jsem za tebou přes stovku. Blbý metro. Kdo ho tam vybudoval? Komunista. Já jsi chtěl s metrem. Ne. Jakou linkou jsi chtěl jet? Nevím. Nějakou, viď? Kam jsi chtěl víno? Na Mustek, na Florence? Míno, kam jsi to chtěla? No, kam to chceš, no? Musíš říct, kam chceš jet, když chceš metrem. Jsi strašně velká pražečka. Štát, halt! Štát na grinzi! Já víc, kde jsi kašičky? Tam, tam schováme koučata, viď? Do metra. Mína bude radit, jo? Ježiš, to bude zase zabolit záchranáře pohyb. Policajti, hasiče, viď? Pomoc já rodím. Podobá se to skoro tvému domu. Hmm. A krát, že o jedno číslo navíc. Super, to se do který prde jsme se poslali. Do kterého vidlákova mi poslali. Jo, já koukám kam. Tady. K pražskému lezu, matko. No, když už se ujel. No, aspoň se. A já 103, no, tak to mám radost. A co 174? Ne, to není kýdlu brošku. A pojďme k tomu. 101, 102, já jsem tady, 174. Tamhle 103. A v těch, že jsou rádci jako dovolený? Asi jo. Cože? No ona jí radí, Míňa. Hmm. Už má dva rádce, všichni to radí Miky, jo? Co rádci? Podívej se ty dva rádci. Rádci. Já se to na chvilku nevejdu. Tam je... Jsi zvědavá. Je opice. Kde je to se von? Tady byl někde 100. Jo, 138. 138. Kde je? Tady byl. Jo. No, tak si ke mně kam, jo. On je má taky jaký tacíkem. Jestli dá tramvaj a měl první krok, takže druhý krok, kdyby byl tramvaj, tak to je 123. No, takže Davide hraje? No, je to možný, že hraju, to je možný. Tak Davide hraje. Jo, dám tramvaj, jo. No, jo, je to rychlejší. No, já už mu tady dělám vzít toho taxíka. Tady taxík prostě nemá náladu a zastavuje každou chvíli. Jdeme dolů. Ach, jo, samé to těžký děťátka, kuzlátka. Tak. Tak, pojď. Jasný, takže je na 123. Tramvajkou. A teď, tou tramvajkou, jede někam. Jede, buď nahoru nebo dolů, nebo rovně. Nahoru, dolů, doprava. A nebo to je teda poprvé. To by nešlo. Že by ho sněl zašli. To by nešlo. No, Národní divadlo. Nebo taky velkou kružní zdu, že? No, samozřejmě. A tak to jo. Myslíte, že to nedám tu velkou kružní zdu?
No, velká okružní jízda, buď tudy, no, anebo tudy. No, anebo tady, víš. Tady odsát, vlastně jedeš až sem. No, co já říkám. Na metro. No. Jsi jel horem, tak jsme se dali zastávky. Ale já nevím, kde jsem, já jsem se ztratil v Praze, já nejsem vždycky pražský člověk, já jsem někde v Praze. No, tak to má bez mě. No. Si musím počkat zase, až bude to... Já se musím počkat, až zase nebude se z hospody, já se nebude říkat nazdár! A čau! Jojku, hraješ? Já byl teď 7 metry. Mína ti do toho Šarko radí, hele, je tam Mína věc povolená. No, já jsem kontumačně, já bych ji distancoval. Míno, ty radíš? No a kecá ti do toho, podívej se. No kecá. Ale kecá. Tak jdem, no, můžu? Stop. Kouká, hele. Míno, že do toho kecáš? Já jsem proti tomu, ta kočka hrála. Já jsem přijel proti tomu, ta kočka hrála. To jako úplně, já protestuji, ta kočka nesmí hrát. Může jedině tak si ta kočka. Co se stalo? Míno! Mně se stopnul taxíka! Ne, to se stalo tý kočce, a ty do toho říkáš, může jenom taxíkem, já říkám, kdo ta kočka? Může jenom taxíkem, kdo ta kočka? Míno, to padla, jedeš na taxíkem. Ty se teda, ty si žiješ, už si kočky zjezdí a taxíkem. No, hele, já to pojedu, já peru jenom taxíkem. Míno, hele, táta jde taxíkem. Čau! Cože? Kočku jsem poslala tramvají. Kočku jsem poslala tramvají. Myši neposíláte, že? Dobře, takže... Jestli mám 117, nebo kdy to bylo. Teda tady, že jo? Tady byl, že jo? Jak je Šárka? 142. Tak mohl, udělat 141 na 140, anebo mohl udělat více možností. No, to já tam budu dát rozvážet. Já bych řekl, že někde na metru. Já bych řekl, že někde na metru. Potřebuje přece jel na místo, kde je velká možnost přepravy na hodně směru jakoukoliv dopravou. Až na vodu. No vůbec tam nemám nikde. Taktický místa. A budem z tebe rostet, aby jde. Šárko, co je? Jsi to zmušená? Ne, přemýšlím taky. Tak kam se vrtneš? Tam, Majko. Já si přijdu do prdele. Na čeho? Jsem na Karláku. Na 162. Tak jim na tému, že mám tak. Takže bude tam hlavně 160. Na lince A. 66, anebo 62. No, 52. Myslím si, že jsem ještě tady, jo. Jo, holka, já mám rád výšky. To je výšky. Na hradě, tyjo. Tady má výšku pořádnou. A vidí celou Prahu. Tahle má Petřine. S Kráskou na to hrádku ne, tyjo. Za chvílku bude. Petřine tady, že? A za chvílku bude na Kráskou na to hrádku. Jestli pojede potom, no. Já mám na výšky, holka, čistý vzduch. Tady máš všude přírodu, čistý vzduch a výšku. Tak jo, Vítku, jdeš? Aha. Máš poslední tak. A no, tahle šku. A tahle čertu, tak. 52. Šárko, tahneš? No, tahle. Sen. Takže? Vzduch, Letohrádek? Já bych zajímal, kam jsem byl tím posledním taxíkem, že jo? No, vy jste neuhodli, mé děti. Stříšek Fido. Ano, Letohrádek. Bude za chvilku. Ty se bude ujet. Ale jak to tak, čokoládu už jako zatáhne, jo? Ty tyjo, to je hrozný. Takže Pankrát vždycky to všechno narval do kapsy, to prchový ten tank možná.
Dostává hra kolem 150 korun. Dobrý. Dobrý. Monopoly stále 150 korun. Co říkáš? No, když říkám jo? Jo, ty bude kníkáš. Čau. Ahoj. Ahoj. Ty náš oslovenče. A nezlob tam. Pacha, drůst, tak bych to chtěl nechat, Davide. Davide, zachovaj ho pro naši generace. Teda opačně. A zhaslo by se. Tady pokláním. Tak běž. Kámo jo. Dneska se tě má dostal. Ale má. Však vždycky to nabůrala, že jo? Však se nebojí, to byla náhoda, to vždycky vyprozila. To mi radila kočka, veď. To byla náhoda, ale jako... Kočka byla spojena vysílačkama přes ostatní kočky. Byla spojená s kočkou. A to by se měl, to by se měl být diskvalifikovat, to by radila mě. Že no, jde. No jo. Ty si musel stačit sám za sebou. Víš? Tak jdeš, dobrou noc. Ahoj. Ahoj. Čau. A dobrou. Dobrou. A nezlobit. Dobrý.